tejto studii vzorku sa s tým pochádzajúci údajne z tohoto legendárneho malárskeho otvora. A zistili, že pochádzajú z nevieračí ozy. Pokračuje takto. Druhá scéna rovna sa stížili ľudia na další ročník festivalu Rock and Evil. Ten sice oficiálne startuje až ve čtvrtek, ale samé městečko už sa bylo plný, aby dnes zažil rocky koncerty. Koncertní programy plný až do nedělního rána. Do festival parku už také jezdí festival Malika v hlavního koncertu. A to úplně zde až do neděle. Jak každý má co máte? Na první místě vypadá nejprodávanější al v České republice CDčko Ivety Bartošové s názvem Iveta na postavě, které natočila před 4 lety na spolupráci s Jakem Šimkem.